Jsme jeden tým, některé z nás vidíte na obrazovkách, ale bez ostatních, bez celé řady profesionálů, bychom to nezvládli. A právě proto hledáme nové kolegy na pozice asistentek, finančních analytiků, obchodníků a mnoho dalších. Práce tady je o skládání malých kousků, které nakonec dají dohromady jeden velký celek. Denně se tu setkávám se všemi zaměstnanci a právě to mě na tom baví. Na nově pracuji jako asistentka už 8 let. Stala se součástí mého života a našla jsem si díky ní spoustu přátel. Práce tady je pro mě zábavou, právě proto, že se denně setkávám s novými lidmi a mým úkolem je hledat nové klienty. Pokud i vy chcete překonat sami sebe, tak udělejte ten první krok a přijďte mezi nás.